Ahoj, všechny vás vítám u dnešního videa. A jak jsem slíbila, tak mám tady německý nákup, nebo nákup z Německa. Byli jsme tentokrát v Německu, takže jsem si ho rozdělila na 4 části, jelikož se mi sem nevejde celý nákup. Takže co jsme kupovali? Oválné broskvičky jsem si tam vzala, kilo hroznového vína, pak tam kupujeme lunch meaty, to jsou takhle veliký, 340 gramový, tak jsem vzala dvakrát, tuňáka v oleji na pomazánku, taky dvakrát, ketchup, pak tady mám pro mého muže višně, ty má moc rád. Vzala jsem jedny velké okurky, kupuju si tam pro sebe. Si tam kupuju tady ty ovocné tyčky. Ty jsou něco jako pralinky, ale vevnitř je náplň tekutá. Pomeranč, citron, tak jsem si vzala dvě ty balení. Tady mám ananas v čokoládě, pomeranče, citrony a pak tady ty želé, to je pro mého muže, to je sekce mého muže, že jo, většinou. Pak čokoládu jednu jsme tam brali, tady ty bombony, ahoj, ty jsem ještě neměla, takže je vyzkoušíme, jaké budou, lízátka pro děti, multivitamíny, bombony a kupuju tam tady ty čaje, K-Classic, jsou výborné. Můžu, jako hodně si je chválím, krásně voní, takže to by byla jedna část, teď si to uklidím a dám sem druhou část. Tady mám další kus nákupu, jak jsem ukazovala, tak si tam kupuju tady to, vlastně je to s hovězím, je to do polévek, do omáček, na dochucení, velmi dobré, nevím, myslím, že tady to prodávají i v DM-ku, já to kupuju v Německu právě v Kauflandu. Je to výborné a je to na 7 litrů vlastně a je tam 140 gramů, velmi dobré. Takže to mi došlo, tak jsem si koupila, pak jsem si tam nakoupila těstoviny, vrtulky, tady jsou menší vrtulky, velké vrtulky. Tady mám nudle, široké a špagety. Mám ráda tady od toho výrobce. Málo kdy kupuju těstoviny tady v Čechách. Pokud mám možnost a do Německa jedu, kupuju tyto těstoviny. Dál jsem si tam vzala kafe, takže kupuju si tady to kafe. Vzala jsem si ho dvakrát. A je tam 150 gramů. Mám ráda černé kafe, turka, takže tady to mi hodně chutná a i krásně voní. Vzala jsem si teda dvě balení. Dál tady máme něco pro našeho kočičáka, takže jsme mu tam nakoupili laskominy. No a jdu to zase uklidit a ukážu vám zase další část nákupu. Tady mám další část, to vlastně všechno přijde do lednice, takže jsem to tak nějak se snažila ty části rozdělit. Koupila jsem si tam na ochutnání, na zkoušku tenhle puding, vyšel tam na nějakých 40 centů. Pak tady mám 150 gramový jogurt jahodový, ten jsem si vzala dvakrát pro sebe, ten vyšel na 39 centů.
Fantu, vzala jsem dvakrát, ta vyšla na 50 centů jedna. Pak tady mám šunku 200 gramovou, vzala jsem dvakrát, ta vyjde na 2 eura jedna, což je taky hezká cena, je tam 200 gramů, což je úplně skvělý. Pak tady mám salám, je to něco podobného jako Herkules a tady toho je 200 gramů taky. Pak tady je na sendvič sýr, tady ty sýry bereme, ty jsou po 150 gramech, 130 gramů, 125 gramů. Já tam kupuju tady to velké balení Tilsit sýru, je to 400 gramů, vychází to tam na 2 eura, jedno to balení. U nás taky prodávají tento sýr, ale je tam 150 gramů za tu cenu, prostě jako u nás šílenost. No a tady mám ještě goudu, plátky goudy, taky 400 gramů. Takže to je další část, tak si vás zase vypnu, uklidím si to do lednice a dal jsem poslední část, protože jsem tam kupovala i něco z drogérie, tak vám ukážu i drogérii. No a z drogérie v Kauflandu jsem brala tyhle velké mega kapesníky XXL. Pak jsem brala tady ty kapesníky, ty jsem vzala vlastně třikrát. Tyhle, co jich je tam 100, tak ty vyšly na 95 centů. Tyhle velké, ty vyšly euro 25, skvělá cena. Brala jsem mikroténové sáčky jedny, pak jsem si vzala do napraní perličky jedny. Tady ten písek tekutý, kupuju ho tam pokaždé, když tam jedu. Ten mě vyšel na 49 centů. Pěnu do koupele, dvakrát závěsy vlastně do záchodu. Ten jeden závěs vlastně, ten tam vyjde v přepočtu na naše 20 korun. A brala jsem tam jedny houbičky. Houbičky vyjdou stejně jako v přepočtu na naše peníze vyjdou ty houbičky stejně jako u nás. Takže i tak je to skvělá cena. Tady mám účtenku, zaplatila jsem za to všechno, za ten celý nákup v Německu, 81 euro 54 centů. Kolik jsem ušetřila? Nebudete věřit, ale tady za to všechno, kdybych kupovala tady u nás, ušetřila jsem si 2000. Krásný, skvělý, takže je to výhoda mít kousek vlastně Německo. No tak to u nás je bouřka, jestli jste slyšeli. Takže je to úplně nádhera, když máte možnost zajet si do Německa. Co nekupuji v Německu, tak je maso. Maso tam vyjde opravdu hodně draho. U nás maso je mnohem levnější. Samozřejmě, že záleží, co tam kupujete, co zrovna potřebujete. Takže to je z dnešního nákupu všechno. Já se s vámi loučím. Přeji vám, ať se máte hezky a ať se máte dobře. Tak ahoj.